až večer. Musím říct, že od nás už po několikátý vlastně v takových zápasech, kde hrajeme s takhle těžkýma soupeřema, tak nepochopitelně pro mě špatný vstup zase do utkání, špatně nachystaný mentálně prostě ty hráči některý. Necháme jít Spartu do vedení vlastně 1-0, dostaneme v první poločas dva góly vlastně, kde to jde středem obrany a kde nejsme schopní středníma záložníkama ani stoperama zamezit vlastně nějakým propadlej balónům nebo nějakým soubojům vlastně, který tam vznikly a z toho vlastně pramenily ty branky. Myslím si, že sice jsme měli nějaký šance, drželi jsme balón, ale prostě na to se nehraje a jestliže vlastně hrajete se Spartou Praha, nevyhráváte osobní souboje, vlastně jste všude pozdě a vlastně není tam právě takový to nachystání, to mentálně není tam taková ta touha vlastně ten zápas zvládnout jakoby daleko líp a máte takovýhle začátek, tak samozřejmě nemůžete pomýšlet na úspěch a to se potvrdilo vlastně druhý poločas, kdy sice jsme drželi balón, ale vlastně při prvním vážnějším vlastně věci, tak zase propadneme ve středu pole, zase vlastně nezachytíme propadlej balón, vlastně nenapojíme se s Pavelkou vlastně, který to, takže Havlík nezodpovědně vlastně se na něj nenapojí a ta situace se zase dohraje vlastně do gólu 3-0 a my, co se týká našeho tlaku, tak absolutně jakoby, jo, dobře, držíme balón, vytvoříme si něco křídelních prostorů, ale absolutně bez zubí vlastně v 16. My jsme měli šance první poločas, kdy tam měl Standa Hofmann vlastně. Zase je smutný, že to je Standa Hofmann, že to je stoper, že to nejsou nějaký ofenzivní hráči. Máme tam nějaký střely, který ani netrefíme branku vlastně a mohli jsme vlastně, měli jsme dost času, ať už to byl Levin, nebo to byl vlastně Havlík, nebo další hráči, ale vidíme prostě, že se v té koncovce trápíme a že tam prostě ta kvalita není, takže pramenilo to i ten druhý poločas, tam to bylo vidět ještě markantněji, vlastně jsme nebyli schopni si přihrát vlastně v tom pokutovém území tak, aby jsme zakončili líp nebo si vytvořili nějakou dobrou pozici, takže fotbal se hraje na góly, ty dneska dala Sparta 4 zaslouženě vyhrála, co k tomu, jako nemám k tomu nic jiného co říct. Já jsem z výkonu svého mužstva jsem strašně zklamaný. Ne, vůbec, jakoby. To bylo špatný mentální nastavení toho týmu, tak hráči asi viděli, jaký utkání čekáte, jaký to máte, myslíte, že mají nějaký. To samozřejmě právě proto, jak říkáte to dobře, že právě proto, že mají takové zkušenosti, tak i vlastně s nějakou únavou a ze vším, ale my jsme se snažili vlastně to mužstvo nějakým způsobem prostřídat, to znamená Michal Kadles třeba nebyl v zápase na Partizánu, jo, vlastně další hráči, tam třeba Havlík nehrál od začátku, takže já si myslím, že na tohle to zase se úplně nemůžeme vymlouvat, že prostě něco takového a takovéhle chyby triviální vlastně, nezodpovědnost v napojení se na hráče ve vyhrání osobního souboje. To jsou základní věci, které prostě musíme plnit v té obrané fázi, ale myslím si, že tohle to nás trápí celý podzim, trápilo nás to na Baníku, trápilo nás to v Plzni prostě a bohužel prostě to neplníme, takže my pak dáme hlavu dolů, jo, dostaneme první gól, dáme hlavu dolů, vlastně pak nechce nikdo hrát a jak říkám, rozhodou potom ty chyby v té obrané fázi a ty jsme udělali hrozný prostě, takže ta Sparta vyhrála zaslouženě, protože to potrestala všechno.